Naproti nádražní budově Českých drah v sousedství podniku Lihovar vzniká nové odstavné parkoviště. Na ploše 150 metrů čtverečních zde vznikne několik desítek nových parkovacích míst, což jistě pomůže vylepšit kritickou situaci s parkováním, především v Žižkově ulici. Pracovníci stavby již provedli terénní úpravy na 3/4 plochy. Povrch parkoviště bude ze dlaždic. Ty se pokládají do štěrku, potom se zhutní a zasypou hlínou, do které se vyseje tráva. Termín dokončení stavby tohoto parkoviště závisí na klimatických podmínkách.